Takže čau, vás vítám v dalším videu. V tomhle videu tady mám někoho, kdo mi s tím trochu pomůže. V tomhle videu, jak už název napovídá, se vás pokusím naučit z hyby. Je to cílený třeba i na holky, kterým by bylo tolik naděleno přírodou jako nám chlapům. Nicméně vám ukážeme, jak ovládnout z hyby. Sílu z hybu. Hlavně první věc, když nezvládneš z hyby, tak je přítah. Ukaž nám přítah. Tohle je pouze ilustrativní příklad, protože ty bradla jsou celkem vysoko. Či víš, ty bradla budou tím to bude lehčí, ale v tomhle případě je to fakt vysoko a bylo by vhodné, kdyby ty bradla byly někde tady, jo. Takže buď vyšší člověk, který to bude ukazovat, nebo nižší bradla. Jo. Potom samozřejmě můžete přejít sem, bacha na vlasy hlavně, zkus to tady. Tím si vlastně dávkujete odpor. Na co dávajte bacha? Na ty ramena, nemělo by vám to padat. Pevnej střed těla, neměli by se prolamovat nějak v bedrech. A taky hlavně bacha na vlasy. Jo, ideální, když vám sparring partner bude držet vlasy. A pěkně silou zad, ideálně až úplně nahoru, pokud to půjde. Nejde to, je to těžký už, že? Na tohle ideální multipress a podle mě je to asi tak jedině na tohle multipress dělaný. Jo. Když ten přístroj v posilovně na dřepy, který je na dřepy úplně k ničemu, tak přesně na tohle je to určený a na tomhle se to krásně naučíte. Další věc můžete používat do pomoc, třeba formu expanderu, což vám Lenka teďka právě ukáže. Lenka používá modrý odpor, dneska to teprve zkouší. Pojď. Ale jo, brda byla u hrazdy, to by šlo. A opravdu stačí, když to budete dělat po jednom, po dvou, to je jedno, kolik zvládnete prostě. A jděte spíš na kvalitu, než abyste tam nějak pérovali. Varianta je samozřejmě pod matem. To Lenka ovládá úplně bravurně. Neboj se, já to za chvíli převezmu. V pohodě. Takže Lenka vám to ukázala s pomocí expanderu. Samozřejmě si můžete dopomáhat lehce nohou, což je to trošku svízelný, protože v tom třeba někteří nemáte úplně cit. A je to fakt o tom procítit to těma zádovýma svalama, který chcete posílit. Co je celkem klíčový, tak ta negativní fáze. Jak všichni asi už víte z mých videí, pokud je sledujete pravidelně, tak právě tu sílu buduje ta negativní fáze. Takže variantou je vyskočit si nahoru do toho zhybu, tam se třeba chvilku držet a pomalu se spouštět dolů. Takhle se třeba skvěle i učí maslapy a tyhle se těžší prvky. Celkově je známo, že negativní fáze buduje právě takovou tu sílu, absolutní sílu, což je prostě pro vás hodně klíčový, pokud se chcete propracovat nějakým zhybům nebo dokonce těžším prvkům na hrazdě. Teď vám to zkusím ukázat já z pohledu těžkého člověka, který nemá šanci udělat zhyb. A ukážu vám takový tip, jak ty zhyby dělat trošku náročněji, efektivněji a z mýho pohledu prostě nejlíp. Jo? Takže Lenka to převezme, bacha, ať to nedrží za reprák. A ukážu vám k tomu taky průpravné cvičení. Jo? První, co dělám, když jdu na hřiště, nebo celkově než začnu za zhybama, tak se vyvěsím a dělám jenom skapula pull-upy. To znamená, že jsem vyvěšený a jdu v těch lopatkách do téhle polohy. Je to vidět? Je to, vypadá to lehce, ale zkuste si to dát mi zapravdu, tak moc lehký to není. Vždycky, když to nám nějakému klientovi ukázat, ten zvládne třeba 10 zhybů, ale většinou to vypadá nějak takhle to vypadá. Jo, ty zhyby, což prostě není úplně ideální, jo, a spíš to inklinuje k nějakým butterflyům z crossfitu. V tomhle případě snažíme vybudovat sílu a striktní zhyb a pokud možno budovat tu sílu zádových svalů a mít široký záda. Jo. Záda nohy, to je něco prostě málo, co mám, čím disponuju a čím se můžu pochlubit, takže v tomhle prostě to nemůže nikdo spochybnit. Takže, jak už jsem řekl, scapula pull-up je taková výchozí pozice pro ten zip. Jdu skapula pull-upu a teď jdu latecima nahoru, celý co půjde. V ideálním případě, pokud budete fakt dobří, tak se dostanete hrudníkem až k hrazdě. Tak silný nejsem, mám ještě mezery. Jo, takže v ideálním případě, čím víc vyvěsíte, tím víc vám to půjde krásně na záda. A je to logický, ten pohyb bude takhle. Čím víc tam budete rovně, tím víc to bude přebírat ta anterior část a přední část,
toho těla. Bude zapojovat víc třeba ramena a podobně. Důležitý je netáhat to rukama, ale postupně to řetězit od scapula pull-upu přes latissimus až úplně na konci té ruce. Jo, je celkem důležitý. Takže, vyděsím se, scapula pull-up a jdu dolů. Takhle dělám zhyby, takhle budu sílu zhybu, takhle dělám ty moje široký záraň, jestli to vidět v tom tričku. Jdu trochu vidět? Ano, trochu. Takže takhle trošku to já tady tak občas každý den pumpuju. Takže to je takový moje tipy, rady i holkám třeba, nebo lidem, kteří s tím začínáte a nejsou tak silní, abyste to zvládli. Dělejte to precizně, dejte to na kvalitu a hlavně vytrvejte, protože to fakt není hned. Tak jo, to je pro tohle video všechno. Jestli k tomu máte nějaké otázky, nějaké další tipy nebo nějaké tipy na další videa, nebo co vás zajímalo, napište do komentáře. Nezapomeňte sdílet, odebírat, dát palec nahoru, případně dolů, záleží na vás, jestli se vám líbí moje záda, moje tréninkové tipy nebo ne. A uvidíme se do dalšího videa. Čau.